ještě chybí. Ve všechny trable a starosti, hoďme někam hluboko do vody. Je tady kabaret, je tady kabaret, kabaret u dobré pohody. Kabaret, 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 to je to, co nás tolik láká. Kabaret, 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 to není jen záležitost leda jaká. Připravte si svoje dlaně ke tleskání, nebudou teď zahálet. Je tady náš, je tady náš kabaret. A máme tady zase léto, tedy kabaret, který si žádá letní tematiku. To znamená proběhnout se v lese, poležet na sluníčku, zmoknout, skočit do vody, absolvovat umělé dýchání, vyšplhat se na rozhlednu, vyvrknout si kotník, seznámit se s půvabnou doktorkou, pak postát ve frontě na limonádu, nedostat pivo, projet se na kole nebo na koni a večer slastně usnout u televizní obrazovky. Tak vás všechny velice srdečně vítám, vás tady ve studiu, i u televizních obrazovek doma, na chalupě nebo na chatě. A věřím, že mnohé z toho, co jsem říkal, už máte dávno za sebou. Jestliže jste svému tělu dopřáli to, co bylo ve vašich silách, stanete se diváky. Jestli ne, tak si můžete s námi aktivně zasportovat. Pokud ani to ne, nabídneme vám bezplatnou lékařskou péči. To vše máme připraveno v kabaretu u dobré pohody. A hned první příklad. Kdo si najde čas, aby dopřál tělu pohyb a zdravý vzduch, zůstává věčně mladý, nevěříte? Zpívá a tančí aktivní horoleskyně Inka Zemánková. Jen jednu touhu mám, svůj život za ní dám. Já bloudím v rytmu melodie, kterou tak ráda mám. A proto celý den zpívám a tančím jen. Já bloudím v rytmu melodie, všechno zdá se mi jak sen. Srdce v synkopách puší, tančit musím však dál. Moje tělo i duši rytmu swingu jak ďábel si vzal. Kdybych žila 100 let, slovo nevezmu zpět. Já bloudím v rytmu melodie, se mnou zpívá celý svět. Oh,
se v synkopách duší. Tančit musím však dál, moje tělo i duši, rytmu swingu jak já byl si vzal. Kdyby žila 100 let, slovo nevezmu zpět, já bloudím v rytmu melodie, se mnou zpívá celý svět. Když jsem viděl ten elán, tak jsem okamžitě dostal chuť sportovat. Teď hned lámat rekordy, ale když to je těžký, když na vrch kouli tady máme Fibingerovou. V hokeji to už dávno mě vytlačil Hlinka s Holíkem. Do Argentíny tam nejedeme vůbec, tam je hrozný horko. Na dlouhé trati mám krátký dech a po krátkých mě zase dlouho křísej. Potíže s kladivem začaly při prvním zatloukáním hřebíků. Snad jedině štafetár. Teď jde o to, komu předat kolík. Zde kolík? Hrgot, kolik, kdy tě měl kolík? Jo, tadyhle kolík. Tak co, jak se ti běží? S tebou výborně. Já jsem jednou běžel v Košicích s Josefem Plachým, ale s tebou se běží líp. Mám lepší styl, že jo? No, styl, ne styl, ale von Kvaltova. Asi něco večer měl, to víš, mladý člověk. Na rozdíl od tebe. Tak pojď, kam běžíme? To je štafeta. Já to beru. Ano. Ale kam běžíme? No ty na přednášku. Já na přednášku. Sportovní teoretik, zasloužilý umělec Miroslav Horníček. Jenom jedna rada. No, prosím. Kdyby ti došel dech, tak předej kolík někomu jinému. Už se stalo, běž, chlapče. Vážení přátelé, já nejsem teoretik. Já mám sport rád, já sport vášnivě miluju. Já se na něj celý hodiny vydržím koukat. Já vím, řeknete, že to je požitek pouze pasivní, ale jaká pak pasivita. Já bych vám přál prožít to, co já během těch hodin. Joj, to vy možná u obrazovek nebo na stadionu si myslíte, že Martinec projel po hrazení, že přihrál šťastnýmu a ten, že mu to vrátil a Martinec, že dává gol. Ne, ne, já svými nervy u obrazovky projíždím kolem mantinelu a prorážím obranu a já ve svých zubech nosím ty puky do soupeřovy brány. Já nevím, jak je po zápase Martincovi šťastnímu, nebo Hlinkovi, nebo Holečkovi, ale já jsem vyřízený. Ty jsou na tom určitě líp než já. Ono i to pouhé přihlížení sportu může být různé. Víte, jsou diváci, kteří přihlíží, tak bych řekl, nezaujatě, klidně, věcně, bez vzrušení. Jsou diváci, kteří fandí, krásně fandí, to znamená, že vhodně volenými výrazy a pokud možno skandovanými výrazy povzbuzují své hochy, že jo? Pak jsou další fandové, kteří balancují na pokraji infarktu. Taky fandí, taky zvou, ovšem nemají čas výrazy volit, natož pak skandovat. Ty jsou rádi, že to přežijou. A pak jsou odborníci. Odborníky miluju v hledišti. Nedávno jsem se díval na hokej s jedním takovým odborníkem. Ten přesně věděl, kdy kdo měl být, proč tam nebyl, ten, že tam vůbec nemá být, tohleto. Seděl vedle mě a obracal se na mě s takovými dotazy. Třeba říkal, můžete mi vysvětlit, proč teď nepřihrál? Můžete mi vysvětlit, proč já sám, proč to nepřihrál tomu druhému? Já říkám, to vám můžu vysvětlit, protože vás neslyší. Vy kdybyste měl vysílačku a ti hráči přijímačky, tak vyhrajeme všecko. On věděl přesně, co který ten hráč měl udělat. A nebo trenéři pořád se hádají, kdo má trénovat to nebo ono mužstvo. Kdokoliv z tribuny, kdokoliv. Tam sedí jeden trenér vedle druhého. Jedna moudrá hlava vedle druhý, docenti sportu, docenti tazení. Jaký já jsem divák? No tak já bych řekl, že já bych se zařadil mezi znalce. Já jsem znalec, ovšem musí vedle mě sedět někdo, kdo tomu vůbec nerozumí. Musí vedle mě být někdo, kdo neví, že fotbal se nehraje na třetiny a kdo se diví, proč při tenise se nepískají offside. Takovýmu člověku potom můžu já zahrát roli znalce. Zažil jsem takový utkání, lahůdka. Byl jsem na fotbale s Milošem Kopeckým, to jméno znáte patrně. Dámy se usmívají, ano, to je on, ano. A... Znáte ho, vynikající herec, báječný člověk, skvělý společník, ale musím vás varovat.
Jestli chcete jít na fotbal, nechoďte s Milošem Kopeckým. A jestli chcete jít mermomocí s Milošem Kopeckým, tak někam, kde hrajou Hamleta nebo Devátou od Beethovena. Tam on je doma. Tam on je jaksi silný v kramflecích, ale ne na fotbal. Není možný prožívat fotbalový zápas a současně vykládat Miloši Kopeckýmu, že brankař je jediný, kdo smí vzít míč do ruky. A co jsou to štulpny? Není to možné. My jsme tam přišli brzy, to už se hrálo, před zápas se hrál. A Milda vyděšeně říkal, oni hrajou. To nepochopíme, děj, to jdeme pozdě. Já jsem říkal, buď klidnej, sedni si, to je před zápas. Hlavní zápas začne teprve potom, mělo to být mezistátní přátelské utkání Československo-Rumunsko, myslím tehdy. Tak se uklidnil, že to je před zápas, že tedy ten hlavní zápas mu neunikne. A ptal se mě, jestli ten hlavní budou hrát titíž hráči, co hrajou tady ten před zápas. Tak jsem mu vysvětlil, že ne, že to budou jiní, tím se spokojil, to se mu líbilo, pozoroval. Pak skončil před zápas a nastoupila dechovka. Dechová hudba, to bývá při mezistátním zápase, že chodí po hřišti dechovka a hraje pochody, že jo. On byl zaujatý, on je muzikální, povámil Škopecký. Zaujatý tou hudbou, říkal, vidíš, to já nevěděl, že fotbal se hraje za zvuků hudby. To já prý nevěděl, teď měl takový dotaz, jako jestli ti hudebníci tam nebudou vadit těm hráčům a těm hráčům. Co se stane, když míč prorazí buben, nebo když omráčí někdo dirigenta prudkou ranou, že jo? Ptal jsem, jak dlouho to zkoušejí s těmi hudebníky, ti fotbalisty, jestli tak dlouho jako labutí jezero třeba, musí pohyb za pohybem se cvičovat, že jo? Zajímavý dotazy měl, krásný dotazy, a pak říkal, jestli ti hráči, co hrají fotbal, když je vysílán televizi, jestli musí být taky nalíčení jako herci. Takže to jsem mu všecko vysvětlil a hlavní starost měl, když nastoupili obě mužstva, kteří jsou naši. To jsem mu jednou vysvětlil a on to do konce zápasu nepochopil. Takže nikdy nevěděl, jestli se má z útoku radovat anebo mít strach. Tomu jak si unikalo, tento fakt unik. A když náš brankář kryl první ostrou ránu, tak Milda se lekla a říkal, no tohle mě udělat. Tohle do mě takhle napálit. Takovej tvrdý balon, tak se urazím a už je tam nedostanu. Vyloučený. Strašně byl uražený. Pak objevil na hřiště rozhodčího. Toho zaujalo. Soudce se mu líbil. Celý v černým. To pozoroval se zájmem. Chvilka mám umíze. Říká, kde je soudce? Řekni mi, hodně, kde je soudce? Pak zase měl dojem, že tam vidí dva. Říká, tam jsou dva. Říká, ne, jeden. Ne, já vidím dva, ty dva. Soudce toho zaujal. Pak se rozčílil na soudce. Strašně se rozčílil na soudce. Říká, teď byl v šanci a mohl dát gól. Dlouho na něj hrozil pěstí. Skončil první poločas, nastala přestávka a za Milošem, jako všude vždycky, se hrnuli ctitelky, pochopitelně. Mě si nikdo nevšiml, já jsem na párek a kolem něj dívky. A on se všem rychlosti stačil zeptat, prosím, řekni mi něco takového jako věcného, odborného, abych s těmi dívkami mohl o tom fotbale promluvit. Tak jsem říkal, no mluv takový ty stručný věci, jako třeba, že tehdy hrál Pluskal, že jo, v záloze, a tak říkal, tak řekni, že Pluskal obětavě drží zadek. A on říkal, komu? Ptal se, komu? Tak jsem říkal, hele, vynech tuhle tématiku, vynech, prosím tě, bav se s těma strašnýma jako vždycky o umění, o kinematografii a o milostné poezii, to jsou tvoje tématy, o sportu nemluv a tak dále. No nastal druhý poločas a asi po pěti minutách hry na Miloš povídá, člověče, všim si, naši útočí v obráceným směrem. Jestli pak je na to někdo upozorní. Tak jsem říkal, ne, Miloši, neútočí opačným směrem, ale při přátelských mezistátních zápasech je takový zvyk, že si hráči po přestávce v šatně vymění drezy. Takže buď klidnej, jsou to pořád titíž, hrajou, je to dobré. On všemu věřil, on byl dojemný. Když křičel, když ten stadion se rozeřval, když to znělo naplno, to do toho a jedeme a tohle, tak Miloš se jenom krčil a říkal, není to proti mně? Něco? Jestli mě neviděli především v televizi. Jestli se na mě nezlobějí pro něco, zase říkal, ne, buď klidný, to se týká toho rád. On sám nevykřik celý, jo, jednou vykřik solově úplně, kdy bez jakékoliv příčiny vstal najednou ze svého místa a zařval sám, lumpárna! Nikdo nevěděl proč, on taky ne, nikdo se k němu nepřidal, tak si zase sedl, se spíš styděl. A poslední dotaz mě položil asi tak 10 minut před koncem, kdy se mě ptal, jaký zajímavý dotaz, jestli je mi taky zima pod nohou. Tak jsem ho ujistil, že taky. A když zápas skončil, minutu před koncem povídá, jo, prosím tě, kdo vede? Ale on už mi tak slepě věřil, že kdyby byl v té chvíli řekl, že Ekvádor, tak tomu věřil taky. Ale já už nechci tak si klamat jeho důvěru, tak jsem ho vysvětlil, skutečně jako dopadlo.
Slunce odpískal, my jsme vstali, Miloš nadšený, říká, člověče, konečně mám pocit, že jsem něco udělal pro svý tělo. Tak jsem byl rád, že jsem to byl já, kdo k tomu přived poprvé na fotbal, protože on, který už to tolik vykonal pro svou duši, jo? Ten něžný, křehký človíček, takže taky něco pro to svý tělíčko udělal. Tak jsme odcházeli, on byl dojatý, děkoval mi, nikdy na to nezapomenu a upozornil diváky, že kdyby v některém z příštích pořadů Miloš Kopecký vyprávěl, jak mě poprvé v životě zavedl na koncert České filharmonie, že je to vymyšlenost a nejapný žert. Děkuju vám, přátelé. Sportování to je naše, sportujeme rádi, jenom tak si uchováme dlouho svoje mládí. Sportu máme strašnou spoustu, zažijeme ty legraci, jde jen o to z těch všech sportů správně vybrat si. Není, ach není, nad krasobruslení, obecenstvo šílí. Já sám moje slávka, když skáču dvojitýho kadeřávka. Koupil jsem své milé bradla, ona mi z těch bradel spadla. Utíkám hned ven a ona žeprýkám za zdu, já povídám pro hrazdu. Moje milá Olo, pojď hrát vodní polo. A kdybych se topila, kdo mě zachrání? No já přeci zavedu hned umělé dýchání. Já miluju rudu, to je mistr v judu. Ten, když mě obejme, tak to v kostech praská. Taková je ke mně jeho láska. Jeste špenát, jeste mrkev, jeste hodně karotky, pak budete tak jako já úspěšně hrát korotky. Fotbal čili kopaná, to mě vůbec nebaví, já jsem totiž provdaná za levý křídlo. Trénuje si dvoufázově, na mě nemá čas, v neděli ho povzbuzuju, až přijdu o hlas. Kůň našíř, to je moje, koně našíř, já mám rád, když uchopím jeho madla, tak si musím zaspívat. Na koníčka si vyskočím, kůň našíř, to je můj sen. A s námahou nad lidskou vyhraju velkou pardubickou. Tahle ta štafeta, ta mě strašně láká, říkám si, holka, jen to zkus. Tahle ta štafeta, ta mě strašně láká, nemusela bych běžet celý kus. Já na sport nemám prachy, tak hraju raději šachy, zvláště na cestě služební. A když mě pěšci sklamou, tak táhnu někam s dámou. Šachy, to je sport duševní. Můj Karel je jak malý kluk, kde Karel je, tak tam je puk. Říká holka nejdřív hokej a pak na mě někde počkej. Úsměv se mi vkrádá do líček, když čekám jeho něžný bodyček. Pořád říkám svojí květě, nejezdi na lyžích v létě není žádný sníh. Květa si to vzala k srdci, jezdí v létě na saních. Někdy tak a jindy tak, plavu prsa, plavu znak, a když vidím svého rála, plavu k němu kraula. Já vrhám koulí, ať je třeba z olova, jednou budu lepší než Liffy Bingerova. Box, to je sport jen pro muže, žena přeci boxovat ti nemůže. Ale jo, však vidíš tu ránu a přijdeš ještě jednou domů pozdě k ránu. Nic mě tak neničí jako skok o tyči, já jsem z toho celý pryč, už když jenom vidím tu tyč. Já se s tím klukem střílíme lukem, ten, kdo nic nedělá, ten nic nezvorá. Jedním šípem, druhým šípem trefili jsme amora. Sport, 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 to je to, co potřebuje. Sport, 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 tělo musí mít. Budem čilí jako rybky, nebudeme nikdy kuraví.
Pokud jste si nestačili vybrat z nabídnutých sportů, budete mít samozřejmě ještě možnost. Ovšem nesmíme zapomínat na sportovní teorii a v této kombinaci na naše manželky. Dejme tomu, že sedíme před televizní obrazovkou a sledujeme první ligu Kopané. Naše manželky v tomto okamžiku jsou ve vedlejším pokoji a něco... No prostě nedívají se. Situace na hřišti nám, mužům, je obvykle velice jasná, ovšem manželky, které fotbal pouze poslouchají, tak získávají o fotbalové terminologii velice svérázné představy. A vážení přátelé, zní hlas reportéra, obránce zahrál na roh. To může být zajímavý, říká si manželka, možná, že bych si to měla poslechnout. A už zase hřímá reportér. Stoper v tomto okamžiku zametá před bránkou. Ale pořádný člověk, říká si manželka, možná, že bude ještě mít podlahu. A v tom slyší vzrušené pokračování. A hráči soupeře teď staví zeď. Ale ty teda nadělaj. To měli nejdřív stavět zeď a potom zametat. A reportér pokračuje. A v tomto okamžiku se panenka chystá k desíce. Hrkot, jak se jim dostal do fotbalu pivo? Diví se žena. Ale to je překvapení. Útočník hraje na křídle oběma nohama. No co si v té pop music dneska už nevymyslej, říká si žena. A právě teď se octli hráč s míčem v autu. Zaplat pánbu, bude asi konec, už jedou domů. Ale to se nám ten zápas dnes nějak pokazil, naříká si reportér. V poslední fázi dnes tahá soudce kartu za kartou. Jo, sportovci, ne aby šli po fotbale rovnou domů, daj si ještě mariáž. Ovšem je zajímavé, že jsou ženy, které se ve sportu nevyznají vůbec. Ty jsou ochotny položit své přítelkyni s nevinným úsměvem otázku. A prosím vás, paní Pražáková, proč vždycky pouštějí na led toho Otu, když potom nemohou dát gól? Slyšela se také v rozhlase reportéra, jak říkal, a v tomto okamžiku se blíží holík brance, když v rozhodujícím momentě přišel Otouš. Jsou ženy, které se umí orientovat v každé situaci. A ty ostatní v nejbližším okamžiku náležitě proškolíme. Jste připravena, slečna? Ano, maestro. Soustřeďte se. Uvolnit a něžně. Fis. A E. D E Fis. Nezývat mi tu. Promiňte. G. Ha Fis. G a H, nejste bez citu, váš talent je protkán i vášní. Zní teď ve mně ozvěnou, cítím duši spřízněnou. Jste prudká, jste sladká, jste zvláštní. Vzlet i kázeň, žár i mráz, nekrešendo, prosím vás, dolče vibrato a dál. Krásné, jak sám bych to hrál. Smím. Smíte. Snad říct. Že vy jste talent na druhou snad i víc. Zajisté i mou zásluhou, ten vklad můj však stokrát se vrátí. Průzračný váš flažolet hřát mě bude mnoho let, když vidím vás nahou sle hráti. Cítím jasně jedno jen, vy jste prostě fenomén. Pouhých pár lekcí a pak sama
jste maestro, já žák. Skvěle. Tak přijdete zase pozítří, slečno? Ne, maestro. Tak ve středu. Ne, maestro. Ale proč? Chcete snad zahodit svůj talent? Ne, maestro. Tak proč? Proč nepřijdete? Protože už od vás nikdy neodejdu. Vážené ženy, myslím, že často podceňujete nebezpečí, která na vás číhají. Přečtu vám namátkou několik vybraných zpráv z Černé kroniky. Poblíž soutoku říčky N s potokem K byla přepadena 18-letým J.J., 45-letá K.L. Pod pohrůžkou nožem se vzdala a pachatel jí uzmul celý obsah peněženky. Když žena zjistila, že jde zločinci jen o peníze, rozzuřila se a pronásledovala násilníka podél řeky až k přehradě. Teprve tam se obrátil násilník o pomoc na místní stanici VB. Tak tohle, myslím, nebyl ten správný příklad. Tady. Dva mladí výtržníci JD a VN nabídli v pravé poledne před nádražím v P, že svezou 19-letou HČ k tetičce do David. Na Václavském náměstí se jim však dívka vytrhla a prchala směrem příkopy Revoluční Letná. Celý případ má dohru u obvodního soudu. HČ je žalována, že během toho, co se vymaňovala z vozu násilníků, uzmula těmto peněženky, hodinky, ozdobné knoflíky od košil. No tak možná, že jsem nezvolil nejvhodnější příklady, ale myslím přece jenom, že těchto několik ukázek postačí, abyste pochopili, jaké nebezpečí vám hrozí třeba při odchodu z tohoto představení. Co tedy dělat, když za sebou uslyšíte chvatné kroky a horký dech? Na pomoc vám přichází věda, která vypracovala řadu účinných způsobů, jak se ubránit násilníkovi. Myslím ovšem, že víc než pouhá slova pomohou praktické ukázky. Přihlaste se některá z žen, abych to mohl demonstrovat názorně. No nestyďte se, je to pro vaše dobro. Tak když se nikdo nehlásí, vyberu si sám. Prosím, já, vy. Vy ne. Proč? Vy se ubráníte sama. Děkuji vám. Nějakou bezbranou, subtilnější dívkou. Tak třeba vy. Ano, pojďte sem. Ukážeme si to názorně, protože názornost je skutečně nade všechny teorie. Tak já vás tady vítám. Dobrý večer. Já vás vítám a pustíme se do toho. Tak víte, co často pomůže, když se ocnete tváří v tvář násilníkovi? Ne, to nevím. Mluvit. Mluvit, mluvit a zase mluvit. Kdyby to nebylo nevědecké, řekl bych přímo ukecat ho. To pomůže? Vám to možná připadá divné, ale takové akce někdy končí dokonce sňatkem. Ovšem, jsou případy, kdy mluvení nepomůže a tady už nastává normální boj ženy proti muži. Nosíte deštník? Ne, nenosím. Chyba. Deštník, hřeben,
spínací špendlík, kuličkové pero. Jsou mocné zbraně v rukou statečné ženy. Například kuličkové pero, vetknuté do hýždě, dokáže později potom skvěle identifikovat pachatele. A teď ovšem přijde to nejobtížnější a to jsou chvaty. Nejprve si probereme první násilnický chvat, škrcení předloktím zezadu. Postavte se asi sem, takhle, míst, ano. Tak prosím, škrcení předloktím zezadu. Prosím vás, zůstavit to hodně. Tak. Ano. Tak probereme si tedy škrcení předloktím zezadu. Buďte tak hodná, postavte se tamhle, ano, tam na to místo. Až vám řeknu, tak vyjděte, ano. Tak, praktická ukázka. Jak se ubránit násilníkovi? Temná noc, ani měsíc nesvítí. Takovou noci vybírá násilník ke svému činu. Vyjdete, nic zlého netušíc, v myšlenkách u svých drahých a v tom, pojďte. Vidíte nic zlého netušíc, v myšlenkách u svých drahých a... Vy jste mi utekla, ne. Musíte na mě počkat. No čekat na násilníka. No na násilníka ne, pochopitelně, ale na mě jako na instruktora. Trošičku volněji, prosím vás, kdybyste šla k násilníkovi. Tak. Prosím, názorná ukázka. Temná noc, ani měsíc nesvítí. Takovou noc si vybírá násilník ke svému činu. Vy jdete, nic zlého netušíc a v tom... No pojď. Vy jste se zastavila. Vy jste říkala, abych počkala. No dobře, ale ne zase tak moc. Běžte, musíme se setkat tady. Prosím vás, přesně tak. Temná noc, ani měsíc a tak dále. Pojďte. Vy jdete, nic zlého netušíc, v myšlenkách u svých drahých. Teď to bylo dobře? Ano. Teď to bylo úplně dobře. A teď se obracím pro změnu k vám, pánové. Takhle daleko to nikdy nenechte dojít. Protože proti takovému to chvatu není obrany. A je ráno raníčko, než vyjde sluníčko, natáhnu si tričko na útetělíčko. Do pěkných střevíčků na hlavu čepičku, stáhnu jí do čela, zaspívám z vesela. A je ranní hodině, na vodní hladině, tam pluje, vesluje vltavská plavkyně. Loďka letí jako šipka, závodská čaty. Ej, já jsem členka vestavského klubu regaty, já umím plávat. Střílet to nedokáže les, kterým už já jsem ta žena, svět to letaná. Zná mě už každý muž, já si vás pánové, takzvaní členové, dovolím pozvati, až budu konati. Veslavské závody za jarní pohody, jestli nevěříte, tak se přesvědčíte, že moje lodička třeba je malička, nejdále dopluje, nejlíp to dovede. Loďka letí jako šipka, závodská čaty. Ej, já jsem členka veslařského klubu regaty. Milí diváci, dnes jsme se rozhodli zařadit do našeho kabaretu malou odpovědnu vašich sportovních dotazů. Jistý anonym KZ z Mladé B nás žádá o radu ohledně plavání. Prý nechal plavat své pracovní úkoly, pak se v tom snažil potopit kamaráda a teď má co dělat, aby se v tom příliš nenamočil. Tedy, milí příteli, zde je každá rada dobrá. Já si myslím, abyste nechal plavání a abyste se věnoval jinému sportu, třeba skákejte do řeči.
nebo vrhejte stíny, nebo hrajete-li šachy, tak jděte na tah. Hlavně nebruslete na tenkém ledě. Strašná, říkal jsem jí kolikrát. Marné byly prosby, tak jsem tedy změnil to. Lásko moje, golf už hrával strýček Žán. Já jsem ale k jiným hrávkám vychován. Mám rád zimně hory, sníh. Tvá hra budí ve mně smích. Lásko, lásko moje, golf už hrával strýček Žán. Já však budu raději smečkou vypůštván, dálkou klidně šel bych sám, golf bez díky odmítám. Odhazuji navždy neporemnou hrací kůl, s chutí svojí píseň každému teď zaspívám. Patří stankám v lese, javorů i olivám. Lásko moje, golf už hrával strýček Žán. Já jsem ale k jiným hrábkám vychován. Mám rád zimě hory, sníh. Tvá hra budí ve mně smích. Lásko, lásko moje, golf už hrával strýček Žán. Já však budu raději s mečkou vypůštván. Klidně šel bych sám, golf ten z díky odmítám. Lásko moje, golf už hrával stíček Žán. Já jsem ale k jiným hrávkám vychován. Dálkou klidně šel bych sám, golf ten z díky odmítám. Vítám všechny sportovce a motoristy zvláště. Já vím, vy jste si říkali, že jsme na vás určitě zapomněli, ale ne, nezapomněli, nebojte se. Tak žádná kytka nevoní jak pod kapotou 100 koní. Tak žádná píseň nezvučí jako výfuk, až nám zahučí. Vážení a milí přátelé, my jsme pro vás připravili přímý přenos automobilových závodů Formule 1 z Monte Carla. Stále ještě nemáme spojení. A proto dříve, nežli začneme polikat výfukové splodiny a než se ztratíme v tom zdravém prachu silnice, malá rozcvička, abychom to všechno vydrželi a ve zdraví přežili. Láska tvá. Asi, asi, právě.
pocit. Jen co mlhou z lesů výjdu, to víš moje vlasy. Jsem písnička, můžeš mě hrát. Jsem básnička, můžeš mě psát. Jsem bludička, můžeš se bát, nebo mě mít rád. Moje vlasy. Jsem písnička, můžeš mě hrát. Jsem básnička, můžeš mě psát. Jsem bludička, můžeš se bát, nebo mě mít rád. Vážená, vážené, vážení televizní diváci, hlásím se vám z velké ceny Monaka, největšího automobilového závodu světa. Poprvé se letos zúčastní náš československý tým. Budeme svědky závodu vozů Formule 1. Poslední přípravy vrcholí, někteří závodníci si kvůli obrátkám snižují ještě trochu hlavy. S počasím máme smůlu, vážní přátelé, už se davy nám leje jako z konve. Ale už tady máme start, start velké ceny Monaka. Vozy Formule 1 vyráží vpřed. Někdo nám hned na startu zůstává vzadu. Jo, jo, je to náš Souček, ale to snad není pravda, to se mi snad zdá. Součkovi formuli chybějí obě zadní kola. Právě mi přinesl Karel smutnou zprávu. Neopatrný monacký rolník s kosou na zádech se pořádně nerozhledl na obě strany, když přicházel závodní dráhu a náš závodník Cihelník přes něj přijel rychlostí 250 km za hodinu. Monacký rolník vyvázl naštěstí jen s malými oděrkami, ale náš závodník o jeho kosu píchnul. Bylo tak trochu smůle. Ano, zde máme v záběru, jak zoufale lepí duši, je nervózní, jak by ne. Vteřiny nemlostně utíkají. Čím dříve Cihelník zalepí, tím dříve může pumpovat. Vážení přátelé, stále nám hustě prší. Ale stala se teď neuvěřitelná věc. Všechny Formule 1 stojí bezmocně za velkým stádem ovcí, které se lehkomyslně přimotalo do závodní dráhy. Jaká neschopnost místních organizátorů. A ovce ne a nesehnou. Právě přiběhl kolega Král se zprávou, že ovce jen tak neodejdou, protože se jedné ovci vpředu dělo špatně od žaludku. Škoda, vážní přátelé. Stále nám ústě prší a začíná ke všemu hřmít. Joj, joj, vážní přátelé, není to vidět v obraze, ale stalo se něco strašného. Projíždějícího závodníka Fittipaldiho udeřil blesk přímo před do obličeje. Joj, to muselo být nepříjemné. Fittipaldi ale nestratil hlavu, stačil ještě zastavit formuli a pak teprve omdlel a zmodral. Lidé se tam tlačí, už tam běží nějaký doktor. A je to náš doktor Noha, vážní přátelé. Náš československý Noha. To je opravdu typická ukázka vyspělosti našich sportovních lékařů. Ale náš doktor se vrací a běží opět směrem k nám. Aha, zapomněl si brašnu. Vážení přátelé, dostávám další špatnou zprávu. Náš závodní kružička byl diskvalifikován, protože prý vzal stopařku, vážení přátelé. Nějak se mu to nezdá, musíme si to ověřit. Ale dostal mě radostnou zprávu. Náš závodník pospíšil, jde na čele závodu a noc neobvidíme. Jede těsně před závodníkem Fittipaldi, pardon, Laudou. Jenom v jedné rovině. Do cíle závodu zbývá pouhých 200 metrů. A hlásíme se vám opět z pražského studia. Z časových důvodů musíme přímý přenos Monaka ukončit. A nežli se k nám připojí Brno a Bratislava, poslechněte si chvilku pro písničku s banjo bandem Ivana Mládka. Ve Špindlerově mlýně, tam překrásně je v zimě.
když je zákaz vycházení. Ta zpráva horské služby vždy vyplní mé tužby, je jak něžné pohlazení. Pěkně v teple pohlednice napíšu všem známým, zahraju si dámu. Ruce, nohy u kamen ve společenské místnosti těžko sobě zlámu. Je to ale rána, nad mojí hlavou zrána se stáhla mračna zlověstná. Je úplně už jisté, že dnes je nebe čisté, mě čeká loučka pověstná. Prožiju den ponížení, posměchu a mořin, proč večer není blíže. Však při vstupu do lyžárny se obličej můj rozáří, sláva ukradli mi líže. Teple pohlednice napíšu všem známým, zahraju si dámu. Ruce, nohy u kamen ve společenské místnosti těžko sobě zlámu. Když už jsme se dostali na čerstvý vzduch, tak bychom se měli taky trošku projít, protože turistika taky patří mezi sportovní disciplíny a možná, že mezi ty nejstarší. Kde ještě byly auta, motorky, když si první turisté dávno zpívali? Bylo léto, v poli zrálo obilí, vše se chvělo v žáru sluníčka. Na lučinách ženci trávu kosili, zajíc na ně koukal z lesíčka. Z kopce dolů zaprášenou silnicí mladý tulák ke vsi putoval. V ruce hůl a na stranu měl čepici, písničku si co s tou notoval. Silnice bílá přede mnou, sluníčko svítí nade mnou. A já jdu volný jak ten pták, šťastem tak, šťastem tak. A já jdu volný jak ten pták, šťastem tak a tak. Tak tahle si zpívali turisté dřív, ovšem mladí lidé, ti si dneska zpívají úplně jiné písničky. Znáte třeba tuhle, kterou zpívají zelenáči? Holky, holky jdou, to je k zbláznění. Holky, holky jdou, mám zasmámení. Teď nedají mi spát, budu se jich bát. Zas ty holky, holky jdou do mých snů se spát. Každou znám a dobře vím, co dál mi budou chtít. Prej sliboval jsem každý, že jen jí chci si vzít. Ta blondýna je zlá, ta černá nervózní. A ta malá bude lhát, že jsem měl žít s ní. Holky, holky jdou, to je k zbláznění. Holky, holky jdou, mám zasmámení. Teď nedají mi spát, budu se jich bát. Zas ty holky, holky jdou, do mých snů se spát. Jen polštář je mým štítem, když dvě další ke mně jdou. Ta první z nich je mladá, má fiu kouzelnou.
lásky slíbil jsem jen klid, lásku dětskej ráj, a tý druhý velkej dům, kasino a stáj. Holky, holky jdou, to je k zbláznění, holky, holky jdou, mám zasmámení. Teď nedají mi spát, budu se jich bát, zas ty holky, holky jdou, do mých snů se spát. Ten hroznej těžkej sen, to neustálý mučení, teď končí, když mě probudilo silný zvonění. To nezvoní mi v uších, to někdo chce jít k nám, a tak hop z postele ven a dveře otvírám. Holky, holky jdou, to je k zbláznění, holky, holky jdou, to není mámení. Teď zaplavujou dům, to už není sen, ty mý holky, holky jdou, řádně dobrej den. Ty mý holky, holky jdou, řádně dobrej den. Jsou lidé, že je pěší turistika zmáhá a do přírody si vyjedou na kole. A jsou státy, kde se stala cyklistika národním sportem. To nehovořím ovšem o takových disciplínách, jako je závod míru, Tour de France, cyklokros a tak dále. Třeba taková jízda za vodiči, to je úmorná dřina. To mi taky potvrdil zásobovací referent Železňák, ten říkal, jízda za vodiči, to musí být děsný. Já tedy scháním jenom polovodiče a nadřu se jako kůň. Ovšem, taková rekreační cyklistika, ta je velice příjemná, i když i při ní se vyskytnou občas problémy. Dobrý den. Dobrý den, já zkouším zvonky. Ano. Některé zvoní málo, některé vůbec ne. Dobrý den. Dobrý den, co pak si přejete? Prosím vás, já bych sem chtěla jít, mohl byste mi otevřít dveře? Ty už jste uvnitř. Ano, ale já mám venku majetek. V zahraničí? Ne, před obchodem. A co s tím máme společný? To pochopíte, pojďte mi otevřít ty dveře. Já jsem vedoucí, já zkouším zvonky. Na dveře máme jiný. Pepo, otevři dveře. Spěchám. Rychle, Pepo, rychle. Pani, co nám to sem vezete? To je monstrum, to není kolo, tady je prodej na nových bicyklů, tady není opravná nízkovna. Ano, právě proto já sem vezu kolo, chci ho vrátit na záruku. Tohle to chcete vrátit na záruku? Ano. Pepo, já si to vemu na starost. Tady máš zvonky, jdi to zkusit. Pane vedoucí, nedal byste mi dovolenou. Dneska dovolenou. Já tuším nepříjemnost. Neboj se, Pepo, já to urovnám. Zvonky a zkoušej to vzadu. Tak tohle kolo, paní, chcete vrátit na záruku, ano? Ráda bych. Už má něco naslouženo, co? Není to nejmladší ročník, který myslím to kolo. Pubertu už má za sebou. Kolik je let vašemu kolu? 8. 8. A je vám známo, že záručičku poskytujeme půlročičku? Ano, to mi je známo. Takže umím-li počítat, jsme záručičku ve vašem případě překročili o 6,5 ročičku. Asi neumíte, pane vedoucí, patrně budete zblblej z těch zvonků a ventilů. Překročili jsme o 7,5 ročičku. Tím spíše. Kovošrod je za rohem, paní. Já jsem slečna zatím. To je jedno, kovošrod je tam stejně, nashledanou. Pardon, světlo mám taky od vás a dala jsem ho tam teprve včera a zde nám záručička ještě nevypršela, přestože včera pršelo. Máte? Když dovolíte. Prosím. No dobře, a co vám to dělá? Mně to nic nedělá. Vám to nejezdí? Jezdí. Jezdí vám to, na co si stěžujete teda? Já si stěžuju na světlo. Teď vám jezdí. No ale nesvítí. A máte zmačklý dynamo? To nemám. Já ho mám nový, pane vedoucí. Vy mi nerozumíte. Já myslím, jestli vaše dynamo vstoupilo ve styk s vaší pneumatikou. To ne. Já bych mu dala. Prosím vás, chceme-li, aby svítilo světlo, tak ho musíme rozsvítit, ne? Ano, to ano, ale... No tak, máme lampu, tak zmačkneme vypínač, ne? No, ale tady žádný vypínač není. Ale je zde dynamo, dynamo. Ale dynamo není vypínač. Pani, já vás nemám rád, nezlobte se. Pane vedoucí, já taky nechci, abyste si mě vzal za ženu, já potřebuji, aby mě svítilo světlo u kola. No tak prosím, názorně. Dívejte se, držte si ano, kolo. Ano. Zde je dynamo, ano? Ano. A uvnitř je rotor a stator. Kde? No uvnitř, jsou tam zavřený.
A co udělali? Prosím vás, paní, nechte toho. To ale přeci to není fór žádné. Já nemám čas jenom na vás. Zde je Dynamo, prosím. To už jste říkal. Já zase nemám čas jenom na vás. Já potřebuji ještě reklamovat psa. Co pak nežere? Nechce běhat večer vedle kola. No tak si ho přivažte. Pod mě, když mě nesvítí světlo. Tak naposled. Zde je Dynamo. A zde jste vy a zde jsem já. To neříkejte, to není důležité. Proč to říkáte vůbec? Já se chci k tomu taky něco říct. Prosím, mě těší váš zájem, ale teď dávejte pozor. Přitlačíme Dynamo, ano? Ano. Vy šlapete. Ne, já stojím. No, ale když jedete, tak šlapete, ne? Pokud nejedu z kopce. No to je jedno, kolo se nám stejně točí. Dynamo vyrábí proud, který žene tímto drátkem do této elipsovité svítilničky, která se nám rozsvítí. Pane vedoucí, přece mě nechcete říct, že takovýmhle drátkem jde takovejhle šaj. Ale musíte mi, paní, věřit, je to tak, věřte mi. Já vám věřím, ale mě nesvítí světlo. Ach jo, tak názorně, prosím, úplně názorně, já sám předvedu. Nadzvedneme bicykl, ano? Přitlačíme Dynamo, přitlačíme. Zatočíme kolem a ejhle, prosím, světlo svítí, šajn jako bejk, paní, je trochu se to má, ale jinak svítí, podívejte se. Já to vidím, nádherný, no. Pane vedoucí, no. Položte to kolo na zem. No prosím. No vidíte, už nesvítí. Vraťte mi peníze. Kolo je v pořádku, kolo svítí jen když jede, paní. Ale já potřebuji, aby kolo svítilo, když je tmá, ne když se jede. Přece nebudu jezdit celou noc. Já si potřebuji taky placama odpočinout. Já už mám něco našlapáno. Vemte si to, jezděte jen ve dne a odpočívejte, kdy chcete. No já si potřebuji přivázat psa. Tak si ho přivažte pod Lucernou. Pod Lucernou. Lucerna je za křižovatkou. Tak si k ní dojeďte. Dojeďte, vám se tu hezky řekne. Jedu na křižovatku, na křižovatce zastavuju. Dávám přednost jízdě na hlavní silnici a rázem sem, co? To já nevím, paní. No, to vidím, že nevíte. Koukáte, jak vysypanej kornou. Rázem jsem neosvětlené vozidlo. Já odporuju výhlášce číslo 100. A jo, ale to je závažný dopravní problém. To je pravda. Bych řekla. Půjdeme dozadu do kanceláře, že bychom to tam prohovořili. Já jdu domů, mě nesvítí světlo, venku se smívá. Prosím. Otevřte mi dveře. Já jsem myslel, teda... No dobře, nashledanou. Ano, správně, nashledanou. Nemyslete si, pane vedoucí, že se mě jen tak zbavíte? Ráno jsem tady s kolem jako na koni. Tohle vidím černě teda. Pepo, připrav na ráno nový kolo. Tak rád si čítám povídky z dávných let, v představách pak lítám balónem na výlet. Do létajících strojů sedám v zápětí, jak to známe z konce století. Odhodlaní lvové salonů znášeli se v kožích balónů. Všichni měli hrdý knír a mužný vous, dámy samý žert a samý smích, dávali si s nimi v podloubí. Schůzky čili rande s vous, tak se končil každý let v něžném tétaté. A padly hráze pontonu, proto bylo, jak jsem jednou čet, kolem roku 1900 nebe plný balónů. Všechno už dávno znám, snad bych mohl tu chvíli balónem lítat sám. Na stránky knih se práší, jenže já dnes vím, že těm chlápům kapku závidím. Odhodlaní lvové salonů znášeli se v koších balónů. Všichni měli hrdý knír a mužný vous, dámy samý žert a samý smích, dávali si s nimi v podloubí.
whisky, čili rendezvous. Tak se končil každý let v něžném tête-à-tête a padly hráze pontonu. Proto bylo, jak jsem jednou čet, kolem roku 1900 nebe plný balonů. Jo, jo, byli to mužové odvážní, sportovně zdatní, větrem ošlehaní, kteří se vznášeli nad střechami domů. Je pravda, že občas končili někde v obilí. Ale pak nastoupili tělovědci, samaritáni, chirurgové, prostě tým zdravotníků, kteří dali odvážlivce opět dohromady. Říká se sportem ku zdraví. Sport a zdraví se od nepaměti spojují dohromady. Dovolte tedy, abychom zdravotní část našeho kabaretu zahájili komorním koncertem pro zubařské křeslo, doktora, sestřičku a pacienta za doprovodu rytmické skupiny. Prosím. Sole mio. Slunce mé. Otevřte ústa. Tak. Já vím, že vás to bolí. Teď vaše jméno. Jak? Vypláchněte. No to je úžasné. Ach, vy jste skvělí. Tak a už dost. Čeká nás šestka vlevo dole. Sole mio. Slunce mé, začneme vrtat. Tak. Prosím vás, ne. Ale ano. Přijdete zítra. 10. Na shled. Thank you.
Tak jste to slyšeli. Méně prášku a více pohybu na zdravém vzduchu. Když ovšem jsou lidé, kteří si radši vypráví v čekárně ordinace, než na lavice v parku. A téma? No samozřejmě nemoci. Přeci si nebudou vyprávět o zdraví. Představte si, pane, já vám dneska ráno vstal, mě tak nějak luplo v zádech, pak jsem chtěl na ženě, aby mě napravila, tý luplo taky, takže se teď nemůžeme narovnat oba dva. Přeci nebude říkat, já vám dneska ráno vstal, a já se cítil takovej zdravej a silnej. No protože tohleto téma je rok od roku vzácnější. Když člověk přichází do let, všechno ho začíná bolet. Už se ti mládenče nohy třesou, už tě na rozhlednu nedonesou. Spatříš-li děvčátko v nadne, kámen ti ze srdce spadne. Hned se ti navrátí na 100% ztracený temperament. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, prosím, nejste vy náhodou ten známý zápasník Karel Hmoždíř? Ne, to nejsem Hmoždíř. Vy byste se musel hodně změnit. Tak jdete sem? Ne, já jdu tam. No já jsem myslel tam, jinak byste tady neseděl přeci. To máte pravdu, jinak bych tady stál. Tady je vždycky strašně nacvaknuto. To je fraktura. Ne, to je sádra. Já jsem si trochu nalomil kost. No, to jste si nalomil na chodníku. Jste viděl někdy na sídlišti chodník? A, tak jste si nalomil, když jste šel blátem. Ne, když jsem šel, tak ne, až když jsem upadl. Od té doby mám pocity méněcennosti. Jak to? No, on šel kolem nějaký chlap s takovým malým klukem a ten kluk povídá, tatínku, podívej se, přece jsou na světě větší nemehla, než jsem já. On má člověk vždycky radost, když pozná, že je na tom někdo hůř, než on sám. Tak. No, já jsem byl minulý rok taky pěkně zmlácený. Já koukám, no. Havárie, co? No, něco podobného. Moje nynější žena se seznámila s mou bývalou ženou. Nejdřív se pohádali, pak se usmířili a pak mě obě strašně zvrátili kvůli mi nastávající ženě. A teď mám z toho takový, no takový různý deprese. Jo, co to máte? To jsou pilule nějaký? No jo. No helejte, tuhle tu zelenou piluli beru těsně před obědem. A tuhle modrou piluli beru těsně po obědě. Na co máte tu žlutou piluli? To je právě ten oběd. Vy jste labužník. Ne, já jsem nemocný. Já prodělal nemoci, anglickou nemoc, asijskou chřipku, španělskou chřipku, indický zánět spojivek, australskou spálu. No jo, to jste viděl hezký kousek světa. A víte, co mě vždycky postavilo na nohy? Ne. Mlíko, jedině mlíko. Já jsem pil pořád mlíko. Dejte pokoj, prosím vás, mlíko, já nemůžu mlíko od jistý doby ani cítit. No hrůza, já jsem taky porápil mlíko, no hrůza vám povím. No a kdy to bylo, kdy jste měl delirium, ne? Ne. Hned, když jsem se narodil. No jo, ona pestrost ve stravě je strašně důležitá. Tak. Ale taky je důležitá střídmost tak. Ve stravě a hlavně pití. Střídmost. O čem máte ten červený nos? Jo. Milej pane, mě život zasazoval tvrdý rány. Koukejme, až je vždycky rovnou do nosu. A co s paní, jak to máte? Ta porad polehává. Nemocná? Ne, lína. Já jsem jako myslel, jak to je se spaním, víte, jestli spíte dobře. Jo, zmím, ale špatně, a kolikrát vůbec nemůžu usnout. A zkoušel jste to počítat před spaním? Jo, to jsem zkoušel a tuhle jsem dopočítal do 250 tisíc. A teprve pak jste usnul? Ne, pak už jsem musel vstávat. No. To je. Kolik vás tu ještě je? Dobrý den, sestřičko. Dobrý. Vlastně sestro. Vám něco chybí? Ne, já počkám, ale tadyhle dědovi je špatně. A chybí vám něco? Jo, tolár, já jsem sběratel mincí a včera mi vnuk spolknul tolár. A jak je starý? 160 let. To je on? Já nejsem tolár. Já jsem myslela, že vy jste tady s tou rukou. Já tady nejsem s rukou, já jsem tady de facto se synem. Já jsem se přišel jenom poradit s panem doktorem, víte? Takovou maličku. Co pak si myslíte, že pan doktor má čas na nějaké porady? Hejte, sestři, to je takhle, víte, můj syn si porád jenom hraje v písku, dělá bábovičky a tunely a jsem se přišel zeptat, jestli se to dá nějak léčit.
A proč by se to mělo léčit? To přece není nic nenormálního. No, já si to říkám taky, ale jeho žena se s ní chce nechat rozvíst. To je on? Ale ne, já jsem tady s vnukem. Jo. Tak teď tomu už rozumím. No, tak syn tady chviličku počká, ještě si tady bude hrát, že? No a vnuka vezmeme dovnitř. Kde ho máte? Já jsem ho nevzal s sebou. Já jsem se bál, aby kluk cestou tolár nevytrousil. Jo. Takže vnuka tady necháme a syna veme dovnitř. Ježi, prosím, já, pojď, já nejsem si... Já mám syna v Pískovu. Hodně. Když srdíčko churaví, žádný doktor na světě ho nespraví. Nepomůžou dle rady aspiríny ani teplé odklady. Srdíčko na lásku, když marodí, zas jenom láska ho vysvobodí. Třikrát denně na lžičku sladkou lupičku. Znám jeden lék, ten všechny smutky hojí a stín chorých srdcí zahání. Já znám jeden lék i pro ty, co se bojí, že láska jim dá zklamání. Kdo snům nevěří a v lidech pravdu hledá, kdo ví, že se v růži nezmění. Kdo zná lásku splácet láskou, zná můj lék proti bloudení. Člověk to ani neví sám. Svět je pro nás všedivý a každá z nás se diví. Co je nám, co je vám? Doktor Swing to povívám. Doktor Swing, kdo to je? Doktor Swing, kdo to je? To jsem já, doktor Swing. Každý z vás, kdo trpí něčím, ať jde ke mně blíž. Rytme každou nemoc léčím, jak se přesvědčíš. Léčím každou nemoc hravě, lék u sebe mám. Komu není dobře, právě toho prokletvám. Rozhodl jsem se léčit lásku lékořicí. Objednám si aspoň 1000 odnoží. Pak si svařím soudek vína se skořicí a počkám, až se ten plevel rozmnoží. Lékořicí, cesta ke mně ti zaroste jednou provždycky. S lékořicí po víně se skořicí bývám cynický, ale prakticky. Kdybych věděl, že tě získám lékořicí, nemuselo by to končit tragicky. Dal bych rázně valevínu se skořicím.
a za všechny svoje prachy. Nakoupil bych hlínu a pěstoval inu, jenom tu květinu, tu a žádnou inu. Rostlo by napravo, rostlo by nalevo, pro tebe má děvo, jen to sladký dřevo. Lékořice, samá lékořice. Vrásek dřív mýval, prý je mu líp, ví celé okolí. To, o čem sněl ve spoustě chvil, odnesl náhlý příval. Prý je mu líp, jen padl únavou, měl náhle málo sil. Je mu líp, měl duši bolavou, sám znovu najde cíl. Žil jsem dlouho pod lékařskou péčí, péčí. Od té doby různý trable mám, trable mám. Teď má milá něhou svou mě léčí. A co o tom říká, posuď sám. Láska je lék. Ježičku, denně mi dej. Lék. Hnedka pod Henry, hej. Lék. Kouškem zapiju rád, jen mít vždy s kým ho brát. Zlý můry potlačí, lék ze všech nejslačí. Pomůže vím, jen mít vždy s kým ho brát. Dáša jedla cukroví, zkazila si chrup. Chrup. Měla úsměv medový, teď jí chybí zub. Zub. Budoucnost má nejistou, nemůže se vdát. Radila se s dentistou, zda můstek mohl by dát. Dentista byl elegant, sklonil k Dáše trup. Chrup. Můstek byl jí skvěle dán, zas má krásný chrup. Chrup. Pak jí řekl, miláčku, já k vám láskou vzplál. Vypnu jenom vrtačku a pak bych si vás vzal. Jsem doktor Dam-di-dam, na smutek léky mám. Pleskejte dam-di-dam, dam-dam, jak hudba káže vám. Pleskejte dam-di-dam, dam-dam, a jak hudba káže vám. Jsem doktor Dam-di-dam, recept jeden vám dám. Zpívejte dam-di-dam, dam-dam, jak hudba káže vám. Zpívejte dam-di-dam, dam-dam, jak hudba káže vám. Tam, kde se tančí, mám operační zál. Vyléčím všechny a půjdu zase dál. Jsem doktor Dam-di-dam, a na smutek léky mám. Zpívejte dam-di-dam, dam-dam, jak hudba káže vám. Tancujte dam-di-dam, dam-dam, jak hudba káže vám. Když už máš dojem, že tě život nebaví a že ti osud dává mat, když o svou dívku strach máš nebo o zdraví, tak si to zkrať, už řekni si ať, jen ať se stane, co se má stát. Buď rád, že kapka deště někdy padá vlaží tím zem. Buď rád, i když ti občas někdo nadá v dobrém či zlém. Protože láska, zlost, i teplo nebo mráz, déšť, sucho, slunce nebo mrak, všechno, co je okolo nás, má prostě smysl tak či tak. Buď rád,
že v roce není vždycky svátek, není, pojď stát. Buď rád, že vždycky po čtvrtku je pátek, povíhni chlad. Protože co by bylo do života, který si jak se patří nekolotá. Buď rád, že díky změnám není fádí, jak jízdní řád. A touto radou, milí přátelé, končí náš program, který jsme věnovali sportu a zdraví. Až si na dovolené odpočinete a načerpáte nových sil, nezapomeňte navštívit náš kabaret U dobré pohody. A do té doby, naschledanou. Všechny trable a starosti, pojďme někam hluboko do vody. Je tady kabaret, kabaret U dobré pohody. Kabaret, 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 to je to, co nás tolik láká. Kabaret, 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 to není jen záležitost lena jaká. Připravte si svoje dlaně, ke tleskání nebudou hned zahájet. Je tady náš kabaret.